Takže ahoj, tady je z dalšího videa a tady to je Minecraft. Zahrajeme si minihru Bed Wars a jdeme na to, teď čekám, než si mi načte Minecraft. No, pokud to trvá, pardon. Ty počkej, zapnul jsem to vůbec. Já jsem to nezapnul, pardon. Takže a doufám, že budou ohlasy. A chtěl bych, až budou mít 20 odběratelů, pravidelně natáčet Minecraft. Bed Wars, Sky Wars. Možná i... No, nevím. Ale dneska bude Bed Wars. Až budu mít 20 odběratelů, tak budu točit Bed Wars, Sky Wars a další. Taky jsem přemýšlel, že až budu mít třeba 50 odběratelů, tak by natočilo minihru Gold Rush. Určitě to znáte od youtubera Games Gaming. Ale to nevím, jestli budete to vůbec chtít natočit, takže mi to napište dolů do komentářů. Napište dolů do komentářů, jaký minihry byste chtěli točit. Napište, nebojte se. Vy teď nevidíte ten server. No, a tady mám Game Team. Jdem na Survival Games. Si vás za chvilku položím. Takže dáme pomlčko. Ne, já blbě. Ty vado. A pro víc Minecraftu určitě zanechejte lajčík a já budu vám to videa doufám, že vám budu dělat častěji. Takže jdeme na to. Dáme Bed Wars, server, tak asi 3. Víte na Bed Wars. Jako, jo a možná, až budu mít 100 neumím vůbec parkour. Až budu mít 100 odběratelů, tak budu chtít, abyste mi posílali parkourové mapy, tak jako třeba Denča HD. Já ji taky mám docela rád, koukám na její videa, takže za 50 nám to začíná. Lidi, docela slušný záběr, co? A potečicky ruce hore. No nic. Skoro jsem to dal. Jakou dáme mapu? Windstar, tak dáme Winter. Winter to je taky docela dobrá, jo. Mám rád Chipmunkovou, to je taky... Ne Chipmunkovou, ne. Zase Alvin. Ne, já chci tu Pokémonovou, mám vždycky rád. Ty Pokémony, to je docela dobrý, to vždycky vyhrávám. A budeme začínat a omlouvám se, že neslyšíte zvuky z Minecraftu. No možná, že něco trošku uslyšíte. Mám vás na sluchátkách, ale jedeme na to, jo, to je tady ta mapa, tak tady to vždycky failím. Tak doufám, že se mi to povede. A dneska ji nebudu failit. Jsem ve vodě, já jsem ve vodě. Like za vodu. Jo, my můžeme enchantovat na Bed Wars. What? Já si myslím, že enchantovat nemůžeme. Že to je zakázáno i craftit. Tak já nevím. Co mi dáš? Co pak mi dáš?
nějaký bloky a můžu doprostřed. To vám taky doporučuji, vemte rychle bloky a běžte prostě. Promiňte, já udělám menší střih. Jsem tu. Teď mi to spadlo tady mentáčecí vybavení. No ne, vybavení, ale stojí na kameru. Koukejte, to je z takovejhle prostě nějakých těch. Má to můj děda prostě, no. Tak to je úplně epický. Takhle. Tohle lidi, to jsou ty lidi, tak to dám do toho, tak se vám zase ozvu. No lidi, už jsem tady, trvalo mi to asi 5 minut. Snad už to vidíte dobře. Řekl bych, že to ale vidíte dobře, takže bloky už mám. Jo, už to vidíte lidi dobře. Jsme asi modrý, no, mi budete psát, kupuj si armor a všechno, ale lidi, paráda, jo, dneska nemáme školu. To je taky docela bomba. Něco máme s topením, něco vyteklo nebo to, takže paráda. A postel už je zadělaná. Já si jdu pro nějaký ten iron. A tady udělám takové mističku. Počkám si na nějaký ironek. Já už mám 2, tak to mi zatím stačí. A já jsem dobrý parkourista. Tady se beru věci. Jdu do obchodu. Koupíme si. Počkej, to už jsem si kupoval, ne? Jo. Tak si koupíme toto. Nějaký to žrádlo. No, spisovně jídlo. No, spíš slušně. Tak. Jdem jim rozbít postel. Co tady je? Pem rašnou bez krumpáče. Super dobrý, půl rašnou bez krumpáče. Hustý, že jo? No nic, ale já fakt jdu rašnout, ty vole. Hele, já jsem kámoš. Já natáčím videa, neboj, nezabijej mě. Co jdeš do mě? Tak mě zabil, no. Počkej, až si dozvíte, jestli zabili youtubera. No, malýho jenom. Promiňte, že mám skin Alexe, ale nechce se mi moc měnit skiny. Takže... No nic. Bloky. Jo, já je rašnu cestou krytou. To nevím lidi, jestli to děláte, prostě, že nahoře postavíte cestu a pokoušíte se je rašnout. Zkusíme to? Jo. Ale možná, že bychom si mohli koupit i vybavení nějaký, kde je pro... jo. A možná, že to budu muset rozdělit na 2 díly, protože se to do jednoho nevejde. Nevím. Lidi, nevím, fakt nevím. Samozřejmě, na tady máš krumpáč. Samozřejmě, já zapomínám si koupit toto. Jako vždycky, já jsem jak ten, já jsem jak dědek, všechno zapomínám. Jinak, jak jsem ukazoval to video s tou novou kamerou, tak mám zase jinou novou, protože jsem si všiml, že jste mě tam moc neslyšeli. Vydala jsem to a potom jste mě tam moc neslyšeli. Psal mi to bratranec přes Facebook. Facebook vám říká samozřejmě, že nebudu. Chci, aby to bylo utajený. Jdem rašnout zelený. Hele lidi, pojďte hype, pojďte like, kdo mi věří. Kdo mi věří, tak lajky, dislikey, to hlavně ne, dělám si srandu. Joli, tak jsme to dali, nezabili nás, pojďme. Dáme je. Ještě trošku dáme nahoru. Tu facky, oni to nečekali. Nazdar, jsem tady. Hele, teď z toho vypnu, já to si nejsem jistý. Toho malýho bych mohl vypnout. Jak rychle pustil Matildu, on se mě normálně bojí. Vedle, sakra, Sakra, pix, harapis.
To mě ty vole teda nasere. Ach jo. Ach jo, jo. Ach jo, tak jedeme znova. Ale lidi musíte uznat, že jsme na tom byli docela dost good, jo. Tyčka, jídlo, bloky, nějaká ta ovečka. A lidi, teď vám ukážu tu taktiku tu horem, tam to jsme to teda jako moc vyfailili, ale... tak a jdeme na to. Lidi, já se za chvilku asi s váma rozloučím, pokud to nějak nebude rychlejší. Co ty? S tou tyčkou. Zdar. A jedeme horem. Jedeme horem. Tyba jenom tady nahoře. Nahoru dávej ten blok. Tak. Potom utrácí moc bloků. A koupem rašnout. Hele, možná, že už jeden tým i zmizel. Paráda. My jsme modří. Že jo, jo. Takže po nás půjdou. Já bych sem šel do těch zelených. Možná, tyjo, to jsou modří nebo zelený? Já nevím. Jsou žlutý. Ne. Žlutý už jsou vypnutý, ne? Myslím teda. Jo, tak stejně sbíráme nějaký ty itemy. Že už jsou vypnutý, že jo? Jestli jste, myslím dobře. Jo, jo, ty už jsou vypnutý. Bye bye. A lucky bloky pojedeme. Lucky bloky. Hype lucky blokovej. To. No, taky armor bych si mohl koupit, jo? To a mezi si dám sem dolů místo té tyčky. Na opičky. No nic, no. Teď mi asi blučil telefon, takže vy jste mi blučili. Dvildort. Jdeme. Hype. Jdeš? Jdeš do mě? Tak tady máš ovečku. Jak začal utíkat. To teď, kdybyste to viděli. Hele, tak to se mi páčí, že to se mi páčí, že mě se střelili. Tak já to zkusím ještě jednou. Nahoru jít. Sakra, horu mě se střeluje. Tak ještě jednou. On je tam nahoře, ten debil. Jsme dole. Jsme vypnutí. A půjdeme pomsta. Tak asi nikam neuteču. Ahoj. Takhle. Tak a sebevraždu. Ahoj. Takže je po mně, takže lidi, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem to teda jako moc nefailil, no, sami failili, jistě. A já se budu vítat u dalšího mého videa, takže pro další díly like, až bude 20 odběratelů, tak natočíme Skywarsy, a nebo víte co, já vám je natočím možná i dřív, za 15 odběratelů, takže ahoj.